Žiju, Chcete někdo párky? ale mě ty párky tady furt otravujou. Vemte si párky. Chci, aby Vemte už si párky. odešel. Jsou zdarma. Párečky. Odejdi, prosím. Jdi otravovat někoho jiného, ty párečky. koho to Ale tak prosím tě, má chlapi tam zajímat. vzadu. Chápeš, to jsou tu děcka. Kdo si dá už párečky? Ty magore, jeden s párkama. Nikdo to Netrubte. nejí, tyhle ty hnusy. Párečky, kdo si dá párečky? Párečky, párečky, kdo si dá párečky? Dobrý den, chcete páreček? Jo, stojí jenom 20. No tady mě nějaká to socha otravuje. Nechci se tady přetvařovat. Už mě to otravuje jako celý život a já tady nemůžu jako pracovat, protože Ale Pane, bylo by lepší, já tady kdybych tak se jako trošku prospal. konverzuju, no. Protože Prodám dneska tady jsem tyto vůbec krásné nespal. párky, nechcete, vemte si Dneska párky. jsem pouze vemte si jenom párky, jsou čuměl zdarma. do blba. Vemte si párky, vemte si ty párky. Protože jsem se díval Halo. zase na vlády. Vemte Oni si ty zvolili párky, Babiše. To je skvělé, Já se z toho poseru. lahodné párky. V dnešní době fakt lahodné můžou vyvolávat párky. jenom ostudy. Vemte si A zlost. párky, prosím, berte. Jediné, Berte párky. co v tomto světě je. Berte párky, hodně jsou čerstvé a lahodné. Nechcete párek já do z toho- hleku nebo já z těch hradulky, párků aby tady vypadl všechno tak. vykuřecí stejné. Klidně vám Padni dáme. odsaď, ti říkám, toto je prosím můj tě, už. les, ty Ale prosím tě, dobré. jsem ho párečky, tady máme trošičku párečky, odlákal. párečky, vínečka, Trošičku mě- vínečka, párečky sponzorem. Nechcete Je zdarma? lepší, když se Bude tak to trošku lepší. prospí. Zdarma jsou lepší, co? Zdarma jsou tak výhodné, tak víte. Dobrou. Já vím, nikdo se neumí tady No, tak trošičku dobře, tak chovat, ne. ale to je jedno. Dejte si párečky. Přestaň otravovat s týma párkama. Ale Nikdo to prosím tady tě, co nebere. furt meleš? Tak někoho. Já chci párečky. A už ne. Chápeš to? Oni chci furt párečky. chcou nějaký Já chci párečky. ani Já chci ty párky, párečky. který nikdo Já tě se neprodá. zabiju. S těma párkama se můžeš vycpat, Já chci chlape. párečky. Nikdo to Párečky, nechce. dáte si párečky. Jo, tady máte Ani já ne. párečky. Tady máte párečky. Ale Ani já prosím ne. tě, co meleš, tady každý má rád párečky Trošku přece. vypadám jak sultán Sulejman, No, ale lahodné malé nevadí. sice, ale za 39 korun se to vyplatí. Mlč snad, tam ne? vzadu. No, ale přestaň, prosím tě. Trošku se chováš jak blázen teda. Drž hubu, Zatracejí vzadu. psi. Celou noc mě tady otravovali. A skřivili mi držku. Hele, Neuvěřitelné. jeden, vzadu. Svinství.